Dobrý den, jmenuji se Kristian Polívka, jsem zakladatel Chris Polstor a dnes si ukážeme, jak správně vyžehlit košili během 3 minut. Tak první, co si vželíme, je zadní strana límce. Límec obrátíme, vželíme z přední strany, vželíme sedlo, límec zohneme a přeželíme, aby nám krásně držel tvar. Vezmeme si manžetu, přeželíme do plata, srovnáme rukáv, přeželíme, vželíme ho tak, aby jsme nepřežehlili tuhletu hranu, aby jsme neměli puk na rukávu, ale aby bylo hezky do plata. Natáhneme si košili na prkno, vyželíme légu, pokračujeme košili, vezmeme druhý rukáv, manžetu opět vyželíme do plata, rukáv srovnáme podle spodního švu, vyželíme, druhou stranu natáhneme na prkno, vyželíme, natáhneme zadní stranu, na prkno, druhou stranu, košili dáme na ramínko, zapneme první knoflík a košile je perfektně vyžehlená.